Ahoj, Broňa, Borderlands, Circle of Death. Granáty mám všechny. Mimochodem, co tady máš za mod? Bouncing Betty nepoužívám. Špatná akurasy, hodně špatná. Ne. Ne. 24x9. Wow. 32x7, 56x1, 7. Yes, to bude ona. Ne. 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 Ale Angry, jo, na to potřebuji level 15. Já jsem na 13. Ale ta je naprosto úžasná. Ale kupovat ji nebudu. Stojí strašný peníze. A musel bych na ní čekat. Ale ta by se vysloveně hodila. Takže. Circle of Death Round 1. Ne, já si vezmu sticky. Pro jistotu. A jdem na to. Takže teď zatroubí. A přežít, než zatroubí po druhý. Elder. No. Mě hnedka vypustili Eldra, to je prostě ještě splitter do toho. Tady je prostě teďka nejhorší se zbavit nějakých těch prvních, protože jich je teďka strašně moc těch skepů tady konce. Wow, alfa, 13. První kolo jsem přežil. Ano, health boost. Wow, to je ono. Jenomže já to nemůžu použít samozřejmě round 2 ani náhodou teďka. Difficulty tough, level 15. Ne. Ne, nechci. Já si to vezmu, ale rozhodně. Tough Guy Shield, ten už je zajímavý, ten už má 148. A navíc zvýší život, jakoby. Život. Což se hodí. Tak, co dál? Scavenge Sniper Rifle. Dobře. Scavenge postupem hry pro všechny typy zbraní vlastně budu mít scavenger hunt, to znamená, budu hledat části té zbraně, obvykle to jsou 4 části té zbraně. Musím někam dojít, někde je najít. A pak, když ten quest odevzdám, tak vlastně dostanu ten daný typ zbraně, nějaký.
Většinou je to křáp, ale může se náhodou stát omyl, že bych třeba dostal i dobrou zbraň. No a tenhle úkol se nalézá v další mapě, Arid Hills. Takže úkolem, jak vidíte, je najít čtyři části snajperovky. Very slow health regeneration. 150. To je lepší, než mám já teďka. Předpokládám. Equip. Harden Tough Guide Shield, tak já tenhle ten prodám, koupím si. Jo, ale on nemá health boost, ne, nebudu ho kupovat. Kašlu na to. Tady všechno mám. Tak. Tady zase dole spousta skegů. Předpokládám, že mezi nimi bude nějaký badass. Že já jsem si to, no jasně. Všechny vás upálím. No, on neschořel. Já trefím toho vedle, oni ohřej oba. Že by tu nebyl BDS. To by byla dokonce vítaná změna. Může být ještě tam nahoře. Seasoned Killer, další nějaká challenge hotová. Já jsem nešel dál, já tady dokoupím ammo. Prodám to, co jsem sebral. Repeater pryč, shotgun, sniper, shredder, ano. Sticky, rubberize nepoužívám, ten nechci. Panasí asi nechám, tenhle nechci. 5 z 12, proč mám 5 z 12, mám jeden štít navíc. A chtěl jsem si koupit náboje. Jestli nebude badass tamhle někde nahoře. Granát, výborně. Yeah.
Jo, on ještě žije. Kde jsi? Zbrojíme, za rohem jsou banditi. Tak, tady je spousta banditů. Tady za rohem, tamhle nahoře jsou dva. Nejlepší je utíkat. Utíkat, utíkat, utíkat. Jsem na střechu, protože jsem se nedostanu. Štít je pryč. Tohle je vybuchující barel. Se mohlo o někoho tady postarat. No one will. Já jdu tamhle doprava, ale potřebuju spoustu zkušeností, takže vymlátím ještě i tady ten kemp. Neházej po mně ten granát. Hodnej blazej. Yeah.
Fedes. Štít v pytli. Tam je Bedes. Bedes se štítem. Vybuchujícího barelu. Dík. Výborně. Moc SMG, ale prodám. Se bude hodit. Slyším... No, BDS! Radši půjdu kolem, je to tam úzký, nemůžu se mu vyhnout, tak radši. To je pěkný zranění tím granátem 35, ale kontaktní granáty taky nepoužívám, jsou těžký, musíte se trefit přesně. Ouč. Rakové. Já je slyším. Tak, tady se rozloučím a v dalším díle budu pokračovat. Broňa se loučí, ahoj.